Všichni, kteří si rádi hrají se stavebnicemi, by měli zajít do Sokolovského muzea. Až do 18. září zde probíhá interaktivní výstava věnovaná legendární stavebnici Merkur. Ta je nezbytným doplňkem mnoha domácností již od 20. let minulého století. Základem stavebnice jsou pásky a profily různých tvarů a délek z lakovaného ocelového plechu se sítí předvrtaných otvorů. Tyto díly se spojují šroubky a matičkami. Prodává se téměř do dvou desítek zemí, včetně zámoří. Největší sběratel Merkuru Jiří Mládek připravil pro Sokolovské muzeum tuto výstavu. Její hlavní předností je možnost si s exponáty hrát a sestavit vlastní modely. Ty nejlepší se stanou součástí výstavy. Otevřeno je vždy od středy do neděle od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin.